Takže dobrý den, já jsem teďko nahrál před chvíli jedno video a pak když jsem se pouštěl, jak jsem zjišťoval, že nejde zvuk. Takže to mě trošičku naštvalo. Takže s těma všema mýma čtyřma tankama jsem dělal už videa. Ještě zbývá M40, teda pokud si dobře pamatuju. Nebo pokud jsem s ní taky dělal nějaký video, už taky nevím už. Takže teďko jsem vám to chtěl ukázat, jo už vím. Jsem vám chtěl ukázat prostě, jak to prostě World of Tanks je. Tady prostě máte třeba různý vyznamenání. Například kamikaze. Je znič tank vyšší úrovně nárazem. Ocenění může získat pouze jednou v jedné bitvě. Takže jako mi to docela naštvalo. Jsem v jedné bitvě zničil 2 tanky nárazem. Což je docela blbý. Pak tady mám ještě rozparovač. Znič 3 nebo více vozidel v řadě. Jediným výstřelem. No, jako... Každý jediným výstřelem. Jako, tak to nevím, jakým tankem se mi to zrovna podařilo. To asi se zkusím najít. Podle mě to bylo tak jako fakt nevím, jak by se mi to podařilo. Jo, už to vím s Grailem. Tím jsem udělal teďkom video. Jak si můžeš všimnout, tak tady prostě máte od těch svých tankých, který jste prostě všechny měl. Já jsem tady měl docela dost. A teď to je 50, jsem s ní užil si nejvíce srandy. Teďkon tady máte třeba napravo prostě v kolik to byl bitvách a tak. Tak 1722 se není tolik, jo. Třeba některý odehrajou 500 a už je to přestane bavit. Některý 20 a řeknu, že to je píčovina. Takže jasně, vítězství v bitvách 42, porážek jako procenta. Že prohrajou byt tematicky procenta, že vyhrajete nebo že prohrajete. Já teď to moc nevěřím. I když jako, že přežiju bitvu, to věřím, že to nepřežiju skoro žádnou. Že to sama vidíte v těch videích, že prostě nepřežívám. Celkem zkušeností je 257 000, což je podle mě docela dost, ale kdybych to měl všechno do jednoho tanku, tak by to asi byl teďkon 29, protože to potřebuji docela ještě víc. Zkušeností. Prostě tady máte prostě ke všemu, prostě tam je úplně všechno. Teďkon tam, a tady máte pak ještě medaile, prostě třeba, prostě medaile za prostě takový blbosti, sám nevím ani. Pak co je asi nejdůležitější, je jako si prostě všímat těch postaveních, třeba jak je rychlej, výkon motoru a tak, jak se jako můžete všimnout, tak tady ten ubíjá standardním poškozením 510 až 850 a tady ten je o 3 levely větší a ubírá míň, ubírám 180 až 300 a pak ještě dám vyzkoumat, dám tam Německo, jo, to už to mám. A dám tam úplně ten poslední tank. Udělal střelců, já jsem o něm detaily. A teď se koukejte. Výdrž 660. Jakože to kolik má života. Což se není tolik. Ale na jednu ránu by se dokázal sám zničit. 1500 až 2055 až 2500. Co je dobrý. Dělo 21 cm. Podvozek z tanku E100, což je 10. level. A posádka docela dost. Tak jako stejně pak můžete třeba kupovat zlaťáky a jak jsem slyšel, tak prej, že má být zítra, ne vlastně, prostě 12. má být nějaká sleva na americký tanky. Jenže je to jen pro až tanku T1 Heavy nebo M6, jako což se mnou nepamatuju. Tak víc najdete na www.worldoftanks.cz. A prosím vás, ty, co se mi chtějí tak vysmát, tak prosím fakt se na ty další videa nedívejte, s tím si mi pak smějete a mě to úplně jako, to není nikomu prostě dobrý, že se prostě hned začne to každému smát. Já ty videa dělám jenom prostě kvůli tomu, že mi to prostě baví. Jako, tak prosím vás,
fakt jako dík. A teďkon asi ještě jsem neudělal video s AM40, s tím to asi udělám příště. Takže děkuji, že jste si dívali a doufám, že budu slyšet. Tak ahoj.